Zdarec, zdarec lidi, já vás vítám u dalšího dílu hraní Dragon Age prameny. Tohle už je třetí díl, takže paráda. A minule jsme skončili zde, jak jsme dokončili úkol u Johana, který chtěl vlastně utéct z věže. Máme ho nově ve skupině, takže za něho můžeme ovládat a i za tu jeho holku, která je Lotr, jak vidíte, může se plížit, což znamená, že neviditelná, nikdo vlastně ji nevidí samozřejmě a může, no, trošku pomalejší. A ten Johan je taky kouzelník, ale my budeme ovládat za sebe a oni budou chodit za námi. Takže první, co uděláme, je, že půjdeme dolů asi, protože tam je východ z celé věže. Kde je důle? Tady. Mělo by to tak být. No a konečně se těším, až z té věže vypadneme, protože bude trochu víc světla. Já tady mám furt tmu. Jako vždycky. Tak a jdem dolů, do prvního patra. I shall do it. Nikdy neskákejte po hlavě do bitvy s holýma rukama a pomocí obrazovky inventář se vyzbrojte novými zbraněmi. To už víme. Ale rozhodně, když jsem si to pouštěl minule, tak mě připadal zvuk takový trochu hlasitý. Trochu stlumím hudbu, ale hlavně musím zmenšit hlasy, protože ty mě někdy přeřvávaly. Tak a sem se jde do suterénu, tak jdem tam. Další čarodějové trénujou, tak se na ně podíváme. Jestli něco teda budou dělat. No, kouzli. Nemá zájem. Tak mi taky ne, kámo. Možná ještě najdem nějaké zkušenosti v knihovnách, ale to už asi ne. Ale jo, něco tu bylo. Kniha. Únik. Tak, jdem do toho suterénu a mohli by tam být nějaký nepřátelé už. A konečně bych vám ukázal, jak kombinovat tu skupinku. Jak dát tu taktiku. To vlastně tímhle tlačítkem, nebo... Nebo co to je vůbec za tlačítko? V možná. Nebo N? No. Takhle si můžu naplánovat, co bude dělat postava, když ani nehraju. Takže Lily, což je ta jeho holka, je tady. A tady má dva body taktiky a můžu nastavit, co bude dělat. Pokud bude nepřítel, nepřítel na ně bude využívat, jakože bude po ní bojovat normálně, tak bude nečestný boj. Což je vlastně omráčení. Jako, pardon za to, jak mluvím, ale jsem začátečnický let's player, tak to pochopte. Já se budu snažit někdy, ale nic dopředu neslibuju. Tak doufám, že nebudou lagy. No, dobré. Jdem dál. Tady bychom se snad neměli ztratit. No, další dialog. Oltář nazývá tento vchod dveře obětí. Jsou vyrobeny z 217 sedmi prken. Za každého původního templáře blbosti. Ale jak se přesně dostaneme? The chantry provides the password which primes the ward and the mage touches it with mana to release it. Takže co mám udělat? First the password. Nejprve heslo. Co to bylo? The password only primes the door. Heslo dveře pouze připraví, teď musí pocítit dotyk many. To stačí jakékoliv kouzlo, ale rychle. Zajímavé, že se otevřeli. Další video. Máš s sebou hůl? Rozstav zámky. Použij na zámky hůl. Použiješ hůl na zámky, ale nic se neděje. Pokračovat. What's the matter? Why isn't it working? Proč to nezabírá? Nevím. Lily, něco není v pořádku. Já nemohu vyčarovat. Nic nefunguje. These wards can't.
No jo, that's jo, it then. Kecej. We're finished. Musí to být jiný východ. That door probably leads to another. Máme na výběr. No. We can see where this door leads. Tak dál. Let's OK. Jdem dál. Tohle už nejde, jak jsme zkoušeli. A tady tato postava si myslím, že se oživí tak trochu. I'm not giving up. We've come too far. Bez tak si myslím, že jo. No, další dialog. Přeskočíme a máme tu rytíře. A teď, když dáme mezerník, tak můžeme naplánovat, co se udělá po startu. Jenomže nepotřebujeme zatím nic vydávat. Ale zautočil jsem na něj, jak vidíte. Takže jak bude mít málo životu, tak vyléčím. On je taky kouzelník, ale moc užitečných kouzel nemá. Slabost, ohnivé zbraně, to když dám. Tak kdyby oni teďka měli nasazené zbraně, tak je budou mít pěkně ohnivé. To můžu dát třeba jí. A rovno se dostáváme k tomu, že ze svého inventáře můžu členům skupiny nasazovat svoje věci. Takže díku. Palcát bych asi zlodějovi nedával, to není moc dobré. A vidíte, má ohnivou zbraň a může útočit navíc, jakoby útok. Jdem dál. We must not exhaust our supplies. No, a vidím, že tam je asi kouzelník, takže toho zničím já. It shall be done. Ježiš, co je? It is begun. It shall be done. Very well. Is everyone tak, all right? O nich? Takové divné, jak jsem na něho klikl, tak to nic nedělalo. No, jdem dál. Jaká místnost, prostě máme. Dřevěná bedinka, Lyriový prach. Jo, z toho si později udělám elixíry na manu. Lyrium je celkem vzácné, jako není zas tak časté. Takže rozhodně doporučuji udělat ten elixír. Truhla, na to bych malem zapomněl. Hele, hnová hůl. Ministrantová. Dva síla kouzel. Ale my máme jedna magie, tož co je lepší. Vememe ju a podíváme se, co bude takové užitečnější. Poškození hlavní ruka. Potenciální poškození při vyvobení touto zbraní proti neobrněným protivníkům. Síla kouzel 15 a 7,3. Nasadíme ju. Máme 16, 7,5, tak to je lepší. Celkem jo. Takže určitě si hru uložím, protože nechtěl bych zase chcípnout a jít odznovu. A máme tu nenápadné rytíře. Tak, se postaram od tohoto. No dobře ty. Vidíte, že ohnivé zbraně jsou užitečné. Ale platí jenom pro normální zbraně, ne pro hole. Protože s tou jenom střílím. Přívy se klidných vod, jedna síla vůle, ale my máme úplně ten samý, takže si s ním můžu vybavit třeba toho Jouhvana. Ne, spíš tu zlodějku, protože ta potřebuje životy. A tu ohnizdornost si nechám pro sebe pak. Už. Další truhla a v ní máme elik modrý, tak ten se taky bude hodit. Rozhodně si hru zase uložím, protože to ničemu nevadí a... Hele, kouzelník, vidíte? Enemies approaching. It is begun. Smrazí. A než se stihne vyléčit, tak ho musím sejmout, ale... Very well. Co to bylo? Kamená pěst? Chce se vyléčit a... No, už. Dobře. Paráda, potom už je. A ještě jeden. Jo.
a zkušenosti přibyly mě. Sorry, kámo, ale vyžral jsem ti to. Na oplátku tě vyléčím. Ne, kecám, to když ho zabiju jako posledního, tak se u mě objeví XP, ale XP dostane celá skupina stejné. Nebo možná ostatní dostanou polovinu, ale určitě něco dostanou. Za chvíli máme nový level, takže si dáme nějaké lepší kouzlo. Třeba výbuch mysli. Toto je co, nějaký drak? Bolest. Hm? Určitě tak pes. No to je pes, určitě. Mě omráčil. Rozhodně, kdybych teď umřel. Tak jakože se mi to nevyhne, začínám od znova, ale ještě hraju s těma hle. A jakmile zabiju ty příšery, tak pak oživnu. Ale musí být ve skupince více jak dva lidi. Tak, máme novou úroveň, takže si vylepšíme. Máme tu síla, vůle a kouzla, takže zase 1, 2, 1. Podle potřeby pak dám jinak. Dal bych si další taktiku, ale nemůžu, potřebuji 14, lstivost. Takže si dáme, myslím, přípravu jedu. Později, jak se dostaneme z věže, tak si budeme dělat jedy a ty jsou celkem užitečné pro ostatní členy skupiny. Další a jdem na kouzla. Jak už jsem říkal, chtěl bych toto kouzlo, je už, no, je dost nadopané, takže si dáme výbuch mysli, hrát, dáme si ho třeba na pětku, elix dám sem. A je to vlastně kouzlo, že když ho dáme, tak všichni nepřátelé v okolí budou omráčeni. Toto platí jenom na nepřátele, takže je to celkem výhodné. Skladovací prostor, celkem dost věcí, berem všechno. Později to prodám někomu. Tak, myslím, že bychom měli jít sem, ale já to první prozkoumám tady. Zase kouzlo. As you said. Leave us alone. No, sejmul. Že já jsem sejmul. Teďka dáme výbuch mysli. Tak, už sejměte ho. Mě to celkem na nic ten výbuch ohně, že to bude i kamarádům, ale co už. Mě to bude jenom polovičku, když máme normální obtížnost. Hele, runa. A runu si můžeme dávat později na zbraně, ale ta zbraň musí mít políčko. Vlastně jak je takovou zelená hůl, jak vidíte, tak pod tím musí být volné políčko a pak si do toho můžeme dát runu. Ale u nějakého trpaslíka. Ale to je na to ještě dost času. Ale je dobré, že už jsme tu runu našli teď, což není normální, jo, není obvykle. A máme tu celkem dobré přívěsky. Obrana a ohnízdornost, odolnost proti chladu a jedna brnění. Ten bychom si mohli nasadit. Přeska větru, tu si dáme sem. A přívěšek ducha si dáme jedna síla vůle. No ale mně se tenhle zdá lepší, takže si dáme tento. Prodáme bednu a máme tu další a to je jedna duševní odolnost a menší souprava pro léčení. To je to podobné jak elixír, ale slabší. Kdyby to byla normální nebo větší, tak by to samozřejmě bylo lepší. To taky všechno bude. V téhle hře je strašně moc itemů, takže se budu snažit všechny pojmenovat co nejlépe. Very well. Ale jich strašně moc, jak už jsem říkal. No, teď jich je celkem dost. Takže využiju rovnou to. Teďka dám výbu. Shall be done. Very well. Shall be done. It's begun. Ještě tebe. Yeah. A přímo do něho. Kamen života. To je fakt hodně ze tří lidí. Ale co už.
Další bednička a v té máme hlubinou houbu. Všechno se to hodí na elixíry, takže dobré. Lektvar z Lyria. A já už bych chtěl vypadnout z té prokleté věže. Už bylo skoro po něm. Ale pojďme. Tak pozdravím kamaráda, kde jakože je dobré vidět, co, kolik oni mají životu. Vidíte, zmrazil jsem ho, když už byl mrtvý. Takový celkem dobrý buk. No, zas tak dobrý není, ale co už. Jdem dál. We'll need another way into the phylactery chamber. Uložíme the repository. Tady je někdo? Vypadá to pěkně. Máme tady druhou pěknou. Všechno je to pěkné. A tak ta je dobrá, ta je dobrá. Dva způsobené škody, dva síla kouzel. Bereme ji a uvidíme, o kolik bude lepší. Máme teďka 18,7,9. 18,8,5. A je taky pěknější. Přiblížit víc už to nejde. Jenom oddálit. No tak, už to nejde ani přiblížit. Jsem trotlík. Nejde to přiblížit. Možná je to v nastavení. Já jsem něco před hrou dělal. Ovládání. Citlivost přibližování, zaměnit tlačítko myši, ovládání kamery. Otočit kameru dolů. Ne, přiblížit dáme tak. Oddálit dáme tak. OK. Pokračovat. Jo, paráda. Takže, pardon, jestli to další chvíli trvalo, ale rozhodně tam ta kamera byla dost špatná. Wow, that old wall's about to come down any moment. No jo, kam. Artefakt. Why does the circle keep so many to Venta? It's history, Lily. And it's fascinating. Ale netuším, co I've seen pictures of things like this. I bet we could use this to break into the phylactery. See where the mortar might. Let's take a call. Kol doplněn. Podařilo se ti najít dílo, pomocí kterého bude vstup do komnaty hračka. Knihovna. It should be pretty easy to get this out of the way. If we now we just need to find a way to get through this wall. Jednou. This is the phylactery chamber. No, hned to jde. We must find Jawan's phylactery quickly. Tak se tu rozhlédneme. Určitě to budou nějací. More enemies ahead. No, co říkám? Tak, teď je vráčíme. It has begun. Tohle je dost obrněný. To vymyslím mu takový. Shall be done. Tobě, teďka ještě ten. Ale to nechci. I shall do it. It's a fun thing we've done. Jako poslední zase. Obránce a máme tu slabá moc ducha. Uklidňuje mysl. Všechno berem. Další elik, dobré. Jdem na, nejdem nahoru, první vyberem truhlu, obchodní seznam, paráda, a teď jdem nahoru. Vidím tu samé blbosti, ale vidím tu Čulvunův amulet. That's my phylactery! You found it! Tak pojďme. I do not. Kam teď? Tam nebo tam? Myslím, že s Tomem jsme přišli, takže jdem sem.
Epic. Kam teď? Prvního patra, jo? OK. Nikdy neskákejte po hlavě s zlýma rukama, známe, známe. We did it! I can't believe it! Thank you! We could never have... So what you said was true, Irving. Byla pravda. To nevypadá dobře. Gregor. An initiate and this one. It's not his fault. He is here on my orders, velením, Gregore. I take full responsibility for his actions. Enough. A dost. As Knight Commander of the Templars here assembled, I sentenced this blood mage to death. And this initiate has scorned the chantry and her vows. Take her to Aeonar. Do vězení mágů. Ne, prosím, no. Tam ne. Please, no, not there. No, ne, I won't let you touch her. Ježíš, fuj. By the maker, blood magic. How could you? You said you never. I admit, I dabbled. I thought it would make me a better mage. Are you all right? Where's Gregor? I knew it. Zajímavé, že mě tam jen tak nechali. But to overcome so many. A kam šli? I never thought him capable of such. None of us expected this. Nikdo z nás tohle nečekal. Jsi v pořádku, Gregor? To be expected given the circumstances. Where is the girl? Pardon, ale já jsem si myslel, že to je ten. Look at all these hurt. Ty jsi tomu Jovana přinutil. I was. Get her out of my sight. And you? Did you take anything important from the repository? Ano, tuto hůl. A můžeš si vzít zpátky, jestli chceš. Přesvědčit, lhát, ne. Ne. And what a co tahle hůl? Neodložil jsem ji už před dvěma lety? I'll be taking that back now. To si teď s pominutím vezmu zpět. But your antics have made a mockery of this circle. Ale tvoje šeškoviny zesměšnily tento kruh. Co s tebou uděláme? Chceš Johana, ne mě. Nic, jen jsem dělal, co mi bylo řečeno, neměl jsem ponětí, že je krvavý mák. Chceš Johana, ne? As I said, and I you're not... Knight Commander, Irving spoke highly of this mage. What? You've promised him a new Grey Warden? He has served the circle já budu jako šedý strážce, he would make an... We look for dedication in our recruit. I object. You say he I must investigate this issue, and I will not jsem doufala, release že this mage to the Grey Warden. Doufala? To je pěkný book, já jsem kluk, ale... Gregor, mages on... I take... This... Why? You have an opportunity přece jako vypadám, if you even dream of. Celkem krutě vypadám, ale neřešte, hoši. Co mě čeká? We must make our way to Ostagar, where the King's army is kept. Děkuji ti za všechno, první čaroději. Tak, a jdem do Astagaru, nebo jak se to čte. No lidi, já bych řekl, že tohle by mohlo být takový konec, protože jsem to trošku failil dneska a no, co k tomu dodat. Musím se naučit lépe mluvit v let's playích, protože často opakuju slova a nikdy nevím, co říkám. A royal welcome? I was beginning to worry you'd miss all the fun. Bál, not if I could help it, your... Then I'll have the mighty Duncan... Allow me to introduce you, your majesty. There's no need to be so formal, Duncan. We'll be shedding blood together after all. Můžeme přeskočit tyhle dlouhé there, Fred. Úvody. Máme might za I know sebou dlouhou cestu. I remind you that you speak to the king. Don't worry, Duncan. You must both be eager to reach your tents. Vypadáš hustě. Have you any news? Your... Eamon just wants in on the glory. Tušení. We've won three... I'm not... This... I... What the king said is... Přesto to nevypadá, že by tě to nějak uklidnilo. V tom případě despite bychom the victory si so měli far, pospíšit. The dark... Yes, we should proceed with co the ritual. Dělat? Feel free to explore the camp here as you wish. Myslí, all I ask is... Neopustíš. Týrán? Tak. Já myslím, že by to mohlo být všechno, pokud se vám to aspoň trošilinku líbilo, tak určitě budu rád za palec nahoru.
A pište mi prosím do komentářů, co bych mohl zlepšit do příště, protože já si myslím, že to za nic nestálo, ale to máte jedno. Tak končíme tady a myslím, že zítra nebo pozítří natočím další díl a budeme pokračovat směrem, no směrem za úkoly samozřejmě. Tak teda čau čau a mějte se.